Každý člověk hraje to nejúžasnější a prostě nejpropracovanější RPG na světě a to je jeho život. Tohle to byl jenom takový add-on tady u nás na kempu k tomu hlavnímu a to byl pořád raw workout, filozofie tréninku raw workoutu a moje filozofie stravování. Člověk si přijel vlastně odpočinout od toho každodenního života, že tady není přístup k internetu, k mobilu, prostě de facto ani k času, jo, to je úplně super. Nesoustředím se prostě ani na SMSky, na telefonování, vůbec na nic. Telefon jsem měl po celou dobu kempu vyplý a musím uznat, že to je parádní si to vyzkoušet. Ten pán, co to tady vlastně vlastní, tak se tady o to stará fakt neuvěřitelným způsobem, takže bych to určitě doporučil a jakýkoliv problém tady byl, tak hned dokázal vyřešit, takže určitě bych to tady doporučil. S raw workoutem sympatizuju už třetím rokem. Adam je pro mě neskutečně inspirativní člověk a tohle je jedna z možností, vlastně, kdy s ním můžu strávit celý týden a dozvím se od něj hodně hodnotné informace. A on našel u těch kmenů i lebky mrtvých, které měly pořád celý chrup, což v naší kultuře neexistuje. V naší kultuře mají všichni zhruba od 50 nahoru. Někdy je to později, někdy to dřív, prostě úplně zcela umělé chrupy. Je to absolutní defekt, je to úplně totálně špatně a na zubním kazu můžeme vidět, že prostě naše kultury se nestravují přirozeně a dobře. Chci dělat jakoby do budoucna trenéra, takže taky super zkušenost, že tady vlastně nabídnu ty základní dovednosti ve cvičení a taky základní pojem o stravě a hlavně se tady dozvíš taky třeba v čem máš mezery, na co se máš, co si máš přečíst, literaturu a takhle, takže to není jenom, že se tady přijedeš a víš všechno, ale víš prostě, když přijedeš domů, co máš číst a takhle. Máš tady prostě zkušený týpky, který i když mají třeba 15-16 let, tak mají prostě zkušenosti, takže klidně můžeš čerpat i od nich, jak od Adama, že jo, kapacita, Freddy kapacita, tak od nich, že jo, inspirace a nějaký ty zkušenosti. Nikdo se tady nesoudí, všichni jsou v pohodě, všichni si pomáhají. A třeba včerejší den ohně mě přesvědčil o tom, že dokážu všechno, co chci, že se absolutně dokážu překonat, i když jsem si myslela, že něco takového nikdy ze sebe nedokážu vydat. Na kemp jsem přijel z toho důvodu, že jsem si chtěl zkusit vlastně tenhle ten režim. Tady tohleto prostředí jsem chtěl poznat. Chtěl jsem si hlavně vyzkoušet to hraní RPG naživo.
jako jediná holka na kempu si myslím, že jsem to tady zvládala celkem dobře, protože i když jsem necvičila moc dlouho, tak jsem se snažila držet krok a myslím si, že se mi hodně podařilo to vynahradit svým povoláním. Povoláním jsem byla kouzelník a nejtěžší kouzlo, které jsem prováděla, bylo myslím hned to první, které jsem si chtěla vyzkoušet absolutně bez artefaktů, bez možnosti se splést a bez možnosti si to nějak ulehčit. Bylo to kouzlo na 6 řádků, ale zase to bylo kouzlo, které odstartovalo celkově tady tu soutěživost a ty útoky ostatních týmů, protože se mi podařilo ukrást poklad, hned první poklad, který našli. Jdi zpět do tábora, postav se na poklop před hrazdami, pni čelem a dívej se na severní kopec, uvidíš v dálce na první pohled nejpodezřelejší strom, u něj objevíš co dál. Tam u té jednoho suchého stromu, my jsme to přešli nepoprvé, jsme vyběhli až moc vysoko a pak jsme se vrátili a bylo to tam. Ty hoši, tohle se nesmíme nechat ukrást. Takže vybral jsem si povolání lupič. Je to takový vyčůránek, ale je to vlastně takový největší zákeřňák, si myslím. A jo, bavilo mě to hodně, protože jsem tady byl jako jediný lupič, což se mi hodně líbilo a vyplatilo našemu týmu. A taková největší akce, co jsem dělal, tak asi jsem kradl jak poklady z chatky, tak jsem kradl prostě spoustu artefaktů, takže to byla fakt sranda, no. Akorát mě teda lidi možná kvůli tomu někteří neměli rádi, no. Ale bylo to fakt sranda. Rozdělit se o poklad s celým kempem mimo hru. Adam ho našel a chtěl se o něj podělit. Aby zítra nemohl mít kouzelník imunitu žlutý. Oslabit, okrást a zabít. Pro mě bylo nejlepší být hraničářem, protože mi je to velmi blízké. Sám bydlím ve vesnici, která je obklopená horama. Jako hraničář jsem měl úkoly třeba postavit přístřešek v lese, nebo vydržet ledovou disciplínu v řece nebo pod pumpou, dále nasbírat nějaké maliny v lese a dál tam bylo vytvoření pochodně nebo rozdělání ohně. Takže tady to povolání se mi zamilovalo tak nejvíc. V roli RPG jsem si vybral kuchaře, protože mě vaření baví, mám to i jako zaměstnání. Mám ještě totiž jedno povolání, protože byly dvě, když byl kuchař, takže jsem si vybral ještě alchymistu. On měl vlastně takovou moc, že mohl vytvářet jedy, mohl vlastně oživovat lidi. Na kempu jsem si vybral roli válečníka, což znamená, že jsem plnil určité výzvy, které nebyly vůbec jednoduché.
za to jsme vydělávali ravy. Toto povolání se mi líbí. Bylo velice vyčerpávající, popravdě. Ve Dní ohně jsme v noci šli na cestu odvahy, kde jsme měli najít plakát s jedním ravem. Ten plakát jsme hledali ve dvojici, ani jeden z nás ho nenašel, byl na to krátký čas a bylo to fakt jako hodně dobře schované, to musím uznat. Měli jsme se tam leknout, já jsem se naštěstí nelekl, nějak jsem to čekal. A jináč stezka odvahy byla fakt super. Hlavně ten výšlap, bylo to náročné, protože to bylo celé do kopce, šli jsme docela dlouho v noci, neviděli jsme na cestu před sebe ani krok. A já vždycky zapištím, když se vůbec neleknu. Jen tak. Třeba to byla strategie. Rozhodně bych doporučil kemp úplně všem, co se zajímají o raw workout. Je to rozhodně zkušenost, kterou nezískají jen tak. Kdybych mohl, jedu každým rokem. Je to zkušenost, která opravdu zůstává zapsaná. Je to navždy. Je to zážitek. Líbí se mi to tady a rozhodně to je jeden z mých nejlepších týdnů v životě. To byla gladiátorský a na památku. Dobře. Tak, gratuluju. Ten add-on. Můžu vám říct, stačí perspektivy, černý tým vyhrál de facto v den vody. Kdy pochopil, že ty artefakty fakt jako by to na nich stojí? My jsme možná za začátku vypadali nenápadně a nevydělávali jsme tolik jako ostatní, ale potom jsme to zúročili ve svůj prospěch, protože se nám podařilo ukrást tady poklad a najít spoustu artefaktů, které byly v pokladech, nebo jsem si je mohla přičarovat teda, díky tomu, že jsem se učila těžká kouzla. A tím, že jsme se vzdali všeho jídla, vzdali jsme se všech peněz, tak jsme si koupili nejmocnější artefakty, které tady byly, jako třeba hůlka pro čaroděje, díky které jsem právě mohla dělat chyby v kouzlech, nebo náčiní mistra zloděje, který potom mohl vykrádat chatky sám a mohli jsme jenom chodit a krást. A bylo to mnohem všechno jednodušší. A nebo ještě magický amulet, který jsme našli sami, který byl ukrytý úplně samostatně, takže bylo jasné, že to bude mocný artefakt. A ten mi vlastně zajišťoval to, že jsem byla nesmrtelná, byla jsem odolná vůči magii, věděla jsem dopředu o všech kouzlech, které byly proti mně a mohla jsem je zastavit, když jsem chtěla. A celkově strategie našeho týmu byla teda taková vypadat nenápadně, potom zaseknout, oplatit všem jejich zlosti a zákeřnosti, co na nás vymýšleli, a jasně, že zvítězit. Hurá! Hurá!